Ahoj, tady je Račníš. No, a já když se tady dívám do svých poznámek, je na čase na pořad pod povrchem. Vzkazy z říše mrtvých. Vzkazy ze zvířecí říše. A vzkazy z duchovních říší. Tedy jaké jsou tu pro tebe vzkazy z říše mrtvých? Já se na to naladím. Chodí mi vzít karty jak nahoře, tak dole. Jaké jsou tu vzkazy z říše mrtvých? Karta sudiček. Princip nahoře sdílení vědomí. Princip dole propojenost duší. Syntéza spojení, výsledek sudičky. A já musím říct, že když jsem tu kartu jako vytáhl, tak mě hned jako napadlo, že to je vlastně energie dušiček. Jo, energie Halloweenu. Že to ta karta jako přímo odráží. Že ani tam není jako vzkaz, že když jsem se tady jako ladil, tak mi nechodila žádná slova. Jenom to uvědomění. Je čas jako otevřít se tomu spojení. Spojení toho mého vědomí s vědomími těch zemřelých. Princip dole, propojenost duší, uvědomit si svou propojenost, své duše, s tím, kdo tu není. Uvědomte si, s kým máte silné pouto. S tím, kdo už tu není. Nemusí to být nutně z rodiny. Může to být někdo ze známých nebo z někoho, kdo jenom vaším životem proběhnul a už tam není. Spojení vám dá vlastně klid. Klid na tom srdci. A ta karta je vlastně informací, že se s vámi chtějí spojit mrtví. Chtějí s vámi mluvit. Takže je to taková jako výzva, jako najdi si na to čas. Zapal si svíčku, přizvi je do svého srdce. Začni s nimi rozmlouvat. Mrtví tu jsou, aby si s tebou pohovořili, aby s tebou pokecali, jednoduše řečeno. Tak, jaké jsou tu vzkazy od zvířecích miláčků? Setkání, to, je to podobná energie, protože je to vlastně o prázdnu. To prázdno v přítomném okamžiku přízraky. Je to jakože... Mí zvířecí miláči se mi můžou ukazovat jako přízraky. Je to vzkaz vlastně i pro někoho, komu odešel pejsek, kočička, jakýkoliv zvířecí miláček. Je to vzkaz, že je po něm prázdno. A je tam touha po tom setkání, ale aby tam k tomu setkání došlo, musí tam být nějaká vize. Moje vlastní vize. Že chci se s tou duší jako setkat. A já vstupuju do toho prázdna. A ještě tam je to takové velmi zvláštní, protože na jednu stranu to odráží někoho, jako život někoho, kdo ztratil zvíře a zároveň to odráží život někoho, kdo má strach, co bude, až odejde to zvíře a je tam část toho, kdo tam má prázdno v životě, připadá se jako přízrak, že by měl uvítat do svého života zvíře. A dojde k tomu potom samovolně, nemusí se to plánovat, nemusí se to vymýšlet. Jako je to hodně silná energie, musím říct, úplně mě tady tepe jako třetí oko, úplně mám pocit, že mi tady vyroste pes z hlavy, jako jo.
chodí mi jako zbavit se pocitu viny, že se mi něco nepodařilo. Že se mi nepodařilo s nějakým zvířetem navázat nějaký hlubší vztah, nebo že jsem promarnil nějakou svoji šanci, nebo... že jsem nebyl schopen fyzicky. Úplně mě strašně bolej ruce, teď úplně cítím takovou obrovskou tíhu, jako která jde rukama dolů, jakože neměl jsem sílu hladit, neměl jsem sílu s ním někam jít, neměl jsem sílu, už jsem byl vyčerpaný, unavený a je tam pořád jako takové obvinění sama sebe, jak jsem to nezvládl. No, takže teď už zavřené oči, dobře. Nechci něco vidět. Nechci se něčím zabývat. A přesto teď cítím jako klid, když jsem to všechno řekl. A úplně cítím spojení s nějakým pejskem, který tu není. Který už je prostě na druhém břehu, na tom nějaký psí pláži ho vidím, jak tam běží. A ocítím úplný klid. Jako se mi ulevilo na duši. Jo, je to v pořádku. Ještě mám mít ale zavřený oči, ještě mám být v tom, jako načerpat si v té situaci ten klid, tu pohodu. Má se dobře, cítí se dobře. Nic mi nevyčítá, je v pohodě. No a když si otevírám oči, tak se mi trochu do těla vrací takové jako pozemské tíhy. Bolest rukou jako odeznívá. A já se můžu jenom v tichosti uctít jako památku toho zvířete. Bez nějakého vyčítání. Jaké jsou to vzkazy z duchovní říši? Správné načasování. A princip hibernace je, nebo princip, to není vlastně princip, to je syntéza. Hibernace je syntéza. Mně chodí, že teď jsme všichni jako v procesu nějaké hibernace přirozeně. A je to pro nás vzkaz. Vhodné podmínky je princip nahoře, vhodné prostředí je princip dole, správné načasování je klíčové, hibernace je náš lockdown. Jo, zase se nám tady vlastně odráží ten lockdown. Všechno je to o správném načasování. A je to jenom potvrzení, že je to správně tak, jak to je. Co leží pod povrchem? Co leží pod povrchem, ne všedních dní, pod povrchem jako v říši těch zemřelých spíš. Jde, ano, je to hodně o vzývání sil, mém aktivním přístupu k té říši. Jde o to, že si tím posiluju spojení s nebesy a nedělám to z Bůh darma, léčí se mi tím můj střed. Nemusím přesně vědět, co se mi tam léčí. Dneska tady byl hodně silný ten pejsek. Duchovní mapy tvořím a jdu podle duchovních map. Mapuji si, mi spíš chodí. K
čemu vás vyzývá posvátná moc karet? Princip nahoře, cit pro plán. Mít cit pro plán. Víc se ladit jako na to, co je. A princip dole... špatná zkušenost, dobrá zkušenost. Všechny zkušenosti mají stejnou hodnotu, což přináší dobrý základ pro spolupráci někdy v budoucnu. Takže... posvátná moc karet... ještě mi tam něco pod tou kartou chodí jako spojený s legendama. Možná proto, že mi ty... mi to připomíná hrad Trosky. Připomíná mi to legendu o paní a babě. Něco tam je s tím společného. Důležité ale v tom je, že pana a baba vytváří energii spolupráci. A je to jako kdyby karta milenců, kde ti dva jako chtějí spolu pracovat. K čemu tě vyzývá posvátná moc karet? Neboj se, černý barvy mi chodí. Neboj se, černý barvy. Buď s ní. Buď v ní. Něco jako, že černá je dobrá, není na ní nic špatného. Dobrý základ. O tom ještě chodí, že to, kam jste se v rámci svého putování právě teď dostali. Do horších podmínek, nevyhovujících podmínek, do nejistoty. Nemá nic společného s tím, jak moc dobří nebo špatní jste předtím byli ve vytváření pevného základu. Nemá to s tím nic společného. Znovu mě to vrací ke kartě správného načasování, kde můžeme vidět ten silný déšť, který vlastně omývá celou realitu. Můžete si to představit jako déšť na nějaké vzdálené planetě. Teď mi tam hodně chodí Blade Runner film, jo, kde pořád prší, mi přijde. A je to takové jako temné, ale dává mi to vlastně prostor k mé vlastní hibernaci, k mému odpočinku. A znovu mě to vrací ke kartě setkání, kde je to prázdno. Já můžu být v prázdnu, protože si pak můžu uvědomit sílu spojení. No, tak tak. Tak a to nechám. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.